Zdar. Instalace úplně v plném proudu. Chlapi, mě to tady už buší. Mám tady úplně pár takových základních tipů, na co si dát pozor při instalaci. Jdem na to. Tak základ je, aby to bylo v rovině. Hodit si sem vodováhu, zkusit. Jako okno není v rovině, tak to je blbý, ale to si většinou pohlídají. Další věc je kotvení. Dát si pozor, aby vám to nekotvili někde do spár cihly. Takže třeba tady je spára a je to tu zakotvené, těžko říct, je tam omítka, ale může to být do spáry, takže lepší je, když to je přímo do té cihly, když to není do spáry. Tady dole nesmí být žádná cihla, žádné dřevo a i tady nevznikají tepelné mosty. Jo? Takže spodní spára, takové nějaké plastové klínky. Samozřejmě tady tyto dřevěné klínky, ty slouží k vyrovnání a po zapěnění se vytáhnou a dopěnují, takže to je v pohodě. Venku doporučuji dát okna zaraz s fasádou, pokud budete do budoucna zateplovat, protože tato připojovací spára se pak překryje polystyrenem a nebude namáhaná. Tak to je úplně takový základ, většina věcí je popsaná tady v této normě. Je tam tloušťka spáry, všecko, úplně detail, to já tady úplně nebudu rozebírat, ale samozřejmě je dobré vědět, co si pohlídat.